V Kopřivnické místní části Mniší se staví nové hřiště s umělým povrchem pro minikopanou. Jako nejvhodnější byl vybrán prostor vedle kulturního domu. Po mnoha letech se tak splní sen místním fotbalistům, kteří konečně budou mít prostor, kde trénovat mládež. Pro výstavbu minihřiště vedle tenisových kurtů přispělo několik faktorů. Místní klub získal dotaci, škola nemá vlastní hřiště pro své žáky a areál ve Vlčovicích je daleko. Výsledkem by mělo být moderní hřiště na minikopanou s umělým povrchem o velikosti 40x24 metrů, se záchytnou sítí do výše 3 metrů a bude mít také speciální osvětlení. Výstavbu má na starosti kopřivnické Saveco. Městem realizovaná část projektu zahrnuje vybudování podkladu, zpevnění ploch, konstrukce pro záchytné sítě a osvětlení. Pokládku umělého trávníku obstará fotbalová asociace České republiky. Počasí poněkud zpomalilo průběh prací, proto nyní stavaři pracují v prodloužených směnách, dokončují drenáže a podkladní vrstvy hřiště a osazují obrubníky. Jakmile budou spodní vrstvy připraveny, bude na ně položena umělá tráva třetí generace, jaká je i ve sportovním areálu vedle základní školy Milady Horákové. Koberec v hodnotě 650 tisíc korun uhradí ze své pokladny formou dotace fotbalová asociace, město uhradí zbývající náklady ve výši 1 900 000 korun. Součástí víceúčelové plochy budou také branky, koše na basket, stojany na kola, lavičky a odpadkové koše. Hřiště bude otevřeno letos v říjnu.